jelikož v rádiu tě hrajeme od začátku. Tak jakým rádiu? No na Spinu. To je super rádio. Děkuju. Jsem rád, když mi zavoláš po písničku a neděláš si ze mě srandu před těma lidma. Každopádně, znám ty písničky, mám to naposlouchaný. Slibuješ tam, že až to skončí, ukážeš Kládu. Ano. Možná se to blíží. Jsi s tím smířený, že ukážeš Kládu? Chceš ji ukázat teď? Já se bojím, že mi ji ukáže Dominik. Já ti ukážu. Ne, já ti ukážu. Chceš? Jsi připravený? Tak, dobře. Dobře, a Rokysko, pomůžeš mi se slíknout? Ty vole, já se bojím, no. Jasně. Tak co víš, to je co, vole, ty rasisto? Jsi netušil, že takhle vypadám nahatej? Tak tohle jsem opravdu nečekal. Můžu odejít? Myslím si, že můžeš. Produkce, župan, ručník. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.